Na test. Auto jede? Nebo tu zůstává? Ne, nevím, že to jde. Občan, oni hrajou, protože jdou do takové věci. Kdo bude tady, nebo? Odstartoval nám místevník. Michal Bý ze základny. Čas levo rychlejšího 13.880. Takže body budou určitě, otázkou je, jestli bude bedné, ale myslím si, že v tomhle počasí moc rychlejších družstev nebude.